Dovolte mi, abych přivítal i lídra kandidátky strany svobodných občanů, Petra Macha. Právě přichází, dobrý večer. Dobrý den. Já bych mírnil to nadšení z fondu, protože kromě toho, že může 100 miliard přitéct, tak my tam zhruba 50 miliard musíme odvádět, dalších zhruba 30-40 miliard musíme vynakládat na spolufinancování těch projektů, o kterých my vlastně nerozhodujeme, a další miliardy nás stojí placení té byrokracie, která je s tím rozdělováním spojená. Takže potom nakonec to vlastně nula od nuly pojde. Já bych tedy byl pro, aby se ty dotace kompletně zrušily, aby peníze zůstaly v kapsách občanů, případně v rozpočtech našich obcí, aby nemusel nikdo žádat o žádné dotaci někde skrze Brusel, aby si prostě každý mohl rozhodovat sám. A my jsme vlastně kvůli tomu, abychom mohli posílat peníze do Bruselu, abychom měli na to spolufinancování, museli zvyšovat daně, zvyšovat státní dluh. Možná bychom si měli vzpomenout, že třeba DPH na potraviny, na plenky před vstupem bývala 5%, dneska je to 21% na plenky, 15% na DPH, na potraviny a další věci. A to zvyšování daní právě zde bylo kvůli Evropské unii. Petře Macho, vy jste říkal, že byste na celoevropské úrovni prosadili zákaz přerozdělování těchto peněz a evropské fondy, ale jak byste si poradili, nebo co říkáte tomu systému, jak je nastaven na ta další léta, kdy evropské fondy a dohoda o partnerství existuje? Já musím říct, že se mě z té diskuze začíná trošku dělat špatně, když slyším slova jako koheze, projekty a whistleblowing. Začínám se v tom ztrácet. A pokud vy nerozumíte těm cizím slovům? No, vůbec nerozumím slovu koheze, jsem nikdy nepochopil a asi nepochopím. Jestliže jste říkal, ne, já si myslím, že bychom to naopak, že bychom naopak měli všechny odnaučit slovo dotace a slovo koheze, jo, než naučit. A jestliže jste říkal, že... Až se vám to podaří v Evropském parlamentu, dejte vědět. Jestliže jste říkal, že část těch peněz má jít na podporu podnikání, tak budiš, ale pak to přejmenujme na ničení podnikání a ničení trhu. To je podstata těch dotací. A jestliže jeden podnikatel dostane, druhý nedostane, to ničí trh, to ničí podnikání. Je absurdní, aby Evropa z Bruselu nějak podporovala. Jak byste se vyrovnal s tou námitkou, že zase nebýt těchto peněz a dohody o partnerství, tak by slabé regiony byly daleko slabší, než jsou v současnosti, protože to takto funguje, že ti silnější, kteří na to mají, přispívají na rozvoj těch slabších. Je smutné, pokud naše politika má být takhle o vymýšlení dotačních programů a pokud by naše členství v Evropské unii mělo být o tom žebrat různé fondy. Česká republika sama je schopná vidět, jaký region je zaostalejší, jaký méně, a nepotřebujeme kvůli tomu posílat peníze takhle přes Brusel. Tady nesouhlasil Ivan Bartoš a Ondřej Liška. No, tady se prostě nemůžeme nikdy shodnout ze stranou svobodných občanů, protože naším cílem, a já i proto kandiduju do Evropského parlamentu, není vybojovat to nejlepší pro ty občany České republiky, ale pro ty občany Evropské unie. Který jeden či dva konkrétní kroky by tedy ti, kteří se chtějí dostat do Evropského parlamentu, učinili, aby ty budoucí peníze z evropských fondů byly lépe využitou příležitostí? Odpověď Petra Macha. V tom sociologickém průzkumu bylo citováno, že 25% lidí považuje ty dotace a to přerozdělování za plýtvání peněz daňových poplatníků a že jsou to tedy především voliči svobodných. Tak naším cílem je, aby ještě do těch voleb to číslo z těch 25% stouplo na 50%. A pak by se nám mohlo také povést to, že se povede celý ten systém přerozdělování zrušit, že prostě ty peníze nebudeme muset posílat do Bruselu a že o ně nebudeme muset ani žebrat. Pokud se to nepovede na úrovni celé Evropské unie, tak stále je možnost, že by Česká republika sjednala pro sebe, že by tam nemusela platit a pak bychom nemuseli žádat. Takových výjimek tam existuje celá řada. Konec konců evropští poslanci schvalují rozpočet Evropské unie, takže mají k tomu co říct. Chybí silné zásadní téma v souvislosti s letošními volbami do Evropského parlamentu. To je i jeden ze závěrů sociologického šetření, které má Česká televize k dispozici. Souhlasíte s tím, že i zaslou vás, politiků, tady není silné jedno či dvě témata, o níž by diskutovala celá společnost a které by přitáhlo lidi k volbám? Odpověď Petra Macha, jestli je ochoten připustit, že zatím i
kvůli politikům nemají ty letošní volby do Evropského parlamentu silné téma? Kdybych si chtěl přihrát naši polívčičku, jak bych řekl, že jsou to ty euronesmysly. To, že nám Brusel zakazuje říkat pomazánkovému máslu, pomazánkové máslo a marmeládě, marmeláda. A tím jako každý politik protlačíte spíš program a neodpovíte na otázku. Ale když bych měl být objektivnější, to jsem zvědav. Tak si myslím, že tím velkým tématem je euro. Tady sice někdo namítl, že o euru nerozhoduje Evropský parlament, že naše povinnost přijmout euro byla zakotvena už ve smlouvě o přistoupení, ale my tvrdíme, že smlouva se dá změnit. A když k tomu nebyla ochotná žádná naše předchozí vláda, ani Špidlova, když se vyjednávaly podmínky, ani Topolánkova, když se měnila smlouva skrze Lisabonskou smlouvu, ani Nečasova vláda, když se měnily podmínky smlouvy, tak tu možnost může využít Evropský parlament. Evropský parlament má právo navrhnout změnu smlouvy. A naším cílem je přesvědčit nadpoloviční většinu evropských poslanců, aby euro byla nově věc dobrovolná. Aby pokud do ní nějaká země, jako třeba Česká republika, nechce vstoupit, aby do té eurozóny vstupovat nemusela. A současně, pokud tam nějaká země je a zjišťuje, že jí to škodí, aby mohla vystoupit. To dneska není možné. Řecko nemůže legálně vystoupit z eurozóny. Takže to je náš jeden z našich cílů v Evropském parlamentu. A proč říkám, že si myslím, že to je objektivní postřeh? Všímám si, že to řada jiných stran zmiňuje euro, že veřejnost o euru mluví, že podle posledního průzkumu 75%... Ale vezmete si tu celoevropskou úroveň, aniž bych vám chtěl skákat do řeči, že na té celoevropské úrovni u těch hlavních politických frakcí to zatím téma není, tudíž... Já věřím, že pánové asi doplní a i ty strany, co zde dneska za Českou republiku nesedí, tak věřím, že by mi většina z nich kývla na to, že náš návrh na to, aby euro bylo dobrovolné, že by podpořila. Nevím, jestli kývají. Radek Jon vykývl. Když se podíváme na to téma první, Ukrajina a společná obrana bezpečnostní politika. Proč to veřejnost necítí jako silné téma? A je to podle vás špatně, Petře Machu? Tak Evropa nemá žádnou svoji armádu. Každá země musí být připravena bránit se sama anebo v alianci, ve které jsme. A dělat vedle aliance ještě evropskou armádu mně připadá nesmysl. Navíc armádu budovat v momentě, kdy si všímáme, že se něco děje na Ukrajině, je špatně. A pokud někdo chce uvalit tvrdé sankce na Rusko, jako pravděpodobně pan Liška, nevím, jestli to znamená zákaz dovozu ropy, nebo co, to by uškodilo především nám. A chtít jednotnou politiku, myslím si, že by vyvolalo mnoho zlé krve v rámci Evropské unie samotné. Protože možná Španělé by klidně řekli, jo, zakažme dovoz ruského plynu a ruské ropy. Ale co chudáci Estonci, Lotyši, Litevci nebo Slováci, nebo my? Proč bychom měli... Měla by se ta společná politika dělat... Nenavrhujeme, aby tady nebylo vkládáno něco do úst, co není pravda. Pak je ale evropská politika vůči Rusku naprosto směšná. Ty sankce, a neměla by ta společná politika být nejen vůči Rusku? Samozřejmě, že konflikt na Ukrajině může to téma přiblížit i lidem, že něco takového po Lisabonské reformě... Podle mého soudu Evropská unie sama tu situaci na Ukrajině vyhrotila. Ona, Evropská unie, tak jak podporovala to hnutí na Majdanu, tak jakou jim nabídla neférovou smlouvu o přidružení k EU, tím rozeštvala ukrajinský národ. Samozřejmě, že ten západ Ukrajiny se těšil na to, že by jednou byli i za horších podmínek členy Evropské unie mohli lépe obchodovat. Ale pro ten východ Ukrajiny, pro ty rusky mluvící lidi, by přičlenění Ukrajiny do Evropské unie znamenalo novou železnou oponu na její východní hranici. A to by stížilo obchodování lidem z východu Ukrajiny s Ruskem, znamenalo by to velké problémy, stala by se z nich periferie a Evropská unie to tímto rozeštvala. Místo, aby nabídla férovou dohodu o volném obchodu, aby se věci na Ukrajině mohly vyrábět, aby nemuseli Ukrajinci chodit sem, to by bylo lepší pro všechny. Tady ještě zůstanu u těch témat, o kterých, když Ivan Bartoš provokuje, by se mělo mluvit, tak bych očekával, pokud by politici v těchto regionálních diskuzích odpovídali na tu základní otázku. Jsou základní smlouvy Evropské unie funkční? Jsou ty instituce funkční? Měl by budoucí Evropský parlament měnit ty smlouvy? Například Lisabonskou reformní smlouvu od doby její existence. To jsou ty zásadní otázky, na které ale buď nechcete, nebo nejste schopni odpovědět. Stejně tak se ty otázky týkají toho, že celá Evropa prožívá rekordní nezaměstnanost mladých lidí. Jak budou peníze z evropských fondů využity například na tuto věc? Může tato pravomoc být sdílená či nikoliv? To jsou zásadní témata, které se odehrávají na západ od našich hranic v souvislosti s volbami do Evropského parlamentu. Já ještě teda bych jedno měl. Ano, Petře Machu. Vy jste se možná divil, co to tady mám za květinu a pro koho je. Vypadalo to jako salám spíše. Ne, no tak
Je to řepka je pro Ondřeje Lišku. Já musím říct, že jsem ji neukradl panu Babišovi z pole. Tahle řepka je agresivní rostlina, která mě rostla mezi chodníkem a ulicí. Tak jsem ji tam dneska cestou jsem do studia utrhnul. A jsou to právě zelení, ať už v Evropském parlamentu nebo v našem, a Ondřej Liška osobně, kteří podporovali tady tu politiku, která je podle mě škodlivá pro všechny, jak pro životní prostředí, když máme všude jenom monokulturní řepku a multikulturní zelené, a pro řidiče a pro naše peněženky. Tak jste se zamotal do multikulty. Já jsem se podíval na Ondřeje Lišku a spletlo mě. Tak já na to zareagovat. Samozřejmě, že nejlepší je udělat to vysílání happening, tak proč ne? Ale já bych tady jenom se vymezil vůči tomu. Ale to je poselství. Jestli z toho někdo něco má, tak jsou to velkopěskytelé typu pana Babiše. Zelení naopak iniciovali zprávu v Evropském parlamentu, která se velmi kriticky postavila k palivům, biopalivům první generace. My nepodporujeme, naopak si myslíme, že je potřeba, aby místo biopaliv, aby... No ODS například. Strana zelených Ondřej Liška pro navýšení podílu biopaliv. V parlamentu hlasovali, ale to se bavíme o České republice. My se bavíme, víte kam matete lidi, víte kam matete voliče. Já bych chtěl odpovědět na tu otázku. Ondřej Liška 17. března 2010 pro navýšení podílu biopaliv. Vy se dopouštíte těžké demagogie, jo? Já tady teďka nemám přijde to vysvětlit. Jenom bych vůbec nebagatelizoval tu řepku, jo, protože... Protože vás všechny to stojí 4 miliardy ročně. My všichni z našich kapes 4 miliardy ročně. Schválil to pan Liška a ostatní v roce 2010, takže je to, násobte si to. A prostě navýšení podílu biosložky v palivech odnesl každý řidič. A to jsou ty ekotunely, kterým je třeba například bránit v Evropském parlamentu. Změna Evropy, teda Evropa po 6 letech, interpretaci Petra Macha. My máme takový sen, že by Evropa byla oblastí, kde se dá volně cestovat, kde firmy můžou volně obchodovat, kde není tato činnost omezována všelijakými euronesmysly, byrokracií, dotacemi a tak dále. A jestli toto je náš sen, tak víme, že k tomu vlastně Evropskou unii nepotřebujeme. Takže Evropská unie se buď musí reformovat, nebo se zřejmě rozpadne sama, ale naším snem je, abychom mohli žít v Evropě, která není Evropou Evropské unie a evropské byrokracie, která je prostě Evropou dobrovolné spolupráce.